No, tak Markéta byla taková jako roztěkaná. Byla vlastně nevěděla, jestli vlastně bude Matka Tereza, nebo jestli bude Ledová královna, nebo jestli vlastně se stylizuje do záchranářky nebo úplně skvělý kamarádky. A tak jako vlastně Markéta se docela hledala. A díky škole koučů jsem našla takovej ten svůj vnitřní klid a ukotvení a vlastně jsem jako dopoznala sama sebe. No tak těch aha momentů bylo hodně. Vůbec jsem nečekala, že jich bude tolik. Byly to aha momenty i co se týče vztahu v mojí původní rodině, vlastně v nastavení mý původní rodiny. A ty aha momenty se týkaly hlavně mě. Týkaly se hodně původních vzorců, původního nastavení z rodiny a obecně mýho chování. Aha momenty tam určitě přišly i ze strany výchovy, mý výchovy v rámci mých dětí. Takže tam jsem si uvědomila taky hodně věcí. No tak já se úplně vidím ve vzorcích. Tam si myslím, že pomáhají hodně jak mě osobně, tak i si myslím, že těm klientům, kteří ke mně půjdou, tak budou prostě vzorcoví. A opravdu se hodně jakoby zaměřuju na ty vize, na ty cíle a vůbec na ten denní režim a to, co klientovi aktuálně vyhovuje, co mu dělá dobře a vůbec jakoby kroky k tomu, aby se posunul dál z místa, aby se netočil pořád dokola. Vzorcový klient je pro mě klient, který přijde s nějakým svým původním nastavením, ať už je to nevědomě převzaté z rodiny, nebo naučené, nebo v něčem byl vychovávaný, nebo ty vzorce vlastně nazbíral v průběhu života, v průběhu vývoje, v průběhu té cesty. A většina z nás má v sobě spoustu špatně nastavených vzorců, které jim nevyhovují, které je blokují v jejich životech. A já jim právě umím s tím pomoct. Umíme ty vzorce, nebo umím ty vzorce najít, umím je otočit a vlastně v hlavě toho klienta to přenastavit tak, aby ten klient žil život, jaký žít chce. Máte problémy s dětmi, pokud máte problémy doma, cítíte doma disharmonii, cítíte, že vás děti nerespektují, že vás partner nerespektuje, cítíte se jako uhnaná hospodyně, služka, absolutně vyšťavená, bez špetky energie, bez času sama pro sebe a bez takový té domácí pohody, bez toho tepla domova, tak s tím vám můžu určitě pomoct, protože jsem si něčím takovým prošla a přesně vím, jak z toho ven, vím, jak nastolit doma pohodu, vím, jak vést děti k tomu, aby mě začaly respektovat, protože ta cesta nebo ten začátek cesty je vždycky u mě, u vás. A tady s tím vám můžu pomoct.